Město Hradec Králové společně se Sdružením Hradecký venkov připravilo pro žáky druhých stupňů základních škol soutěž zaměřenou na prezentační dovednosti. Do letošního prvního ročníku prezentiády se přihlásilo 20 týmů ze 13 hradeckých základních škol. Do druhého kola, kde žáci svou prezentaci obhajovali v prostorách městské knihovny, postoupilo 10 týmů. Hlavním cílem soutěže bylo prohloubit a zdokonalit prezentační dovednosti, spolupráci, komunikaci a umění přesvědčit. Odborná osmičlenná porota hodnotila dodržování předem daných prezentačních pravidel, úroveň schopností i dovedností žáků. Uznání si zasloužili všichni přihlášení. Mezi tři nejlepší se nakonec dostali týmy Severáci ze základní školy Sever, kteří získali třetí místo, druzí skončili rétoričtí ze základní školy SNP a první místo získal tým Kočárovka ze základní školy Josefa Kočára. Kromě věcných cen, jako byly Bluetooth, sluchátka či tablety, postupují tři nejlepší týmy také do krajského kola prezentiády. Ta se uskuteční 9. dubna v prostorách Univerzity Hradec Králové.